freedom is when you can express yourself in an authentic way and also like express what you feel, how you sense situations, be able to talk about it in a way that is like from a good place, like it's not rebellious or not like a tense thing, but it's just being comfortable with what it is and not being concerned or worried about how it is received. Co znamená volnost pro mě? Že jdem suchý do práce, můžu se živit tím, že si hraju s kamarádama, takhle jako divadlo. Ano. Jako volnost, jestli to jako volnost, jestli smysl jako svoboda, tak nevím, to jako to hraní takovýhle je jako svoboda, je to volnost. Je to příjemný a je to fajn. Každý se narodíme v nějaké rodině. Masaryk byl na indexu, pak za komunismu to nebylo jednoduché, protože Masaryk byl zase na indexu. Předvolaná opět odmítla vypovídat proti svému muži. I'm looking for symbols or representatives for ecosystems that are nourishing us. And of course, the first liquid which is nourishing us is the placenta blood inside the body, but it's always connected with the outside world. And so I was looking for also more fluids. Volnost, nějaká blbost podle mě, jako to neexistuje. To je takový termín strašně široký, který používáme čistě jenom jako metaforu, ale nikdy jsme to nezažili. Jako. Nevíme, co to je, ale vůbec z toho nemám strach, jako, že to není uchopitelný, že jsme to nikdy nezažili. To ne.